Zdravím všechny fanoušky Hopsej.cz. Dneska si ukážeme, jaký je rozdíl mezi hoverboardem a Segway Mini potažmo Ninebotem S. Přiznám se vám, že ještě donedávna jsem si říkal, že tenhle výrobek od Segway je vlastně hloupost. Jako proč bych měl mít něco tak velkého, když rovnováhu udržím i na takhle drobný hračce, která je praktičtější, skladnější. No, pak jsem to vyzkoušel a pochopil jsem ten rozdíl. Ten hlavní a důležitý rozdíl, který si dost lidí neuvědomuje, je ten, že tady na hoverboardu zatáčím tím, že dávám kotníky dopředu, dozadu. Což je super na to, když se chci točit strašně rychle na místě a dělat úplně kraviny. Ale když chci dopravní prostředek do města, tak tohle řešení je mnohem jednodušší a stabilnější ve vysokých rychlostech. Tady totiž nezatáčím kotníkama, tady zatáčím tím, že natočím tuhletu páku doprava nebo doleva. To je důležitý v tom, že když jedu velkou rychlostí a najedu na nerovnost nebo na nějaký kamínek, tak tady vlastně zabalancuju a tím si podvědomě otočím, změním směr. Tady jedu pořád dál rovně, nehledě na to, že jsou tady mírně větší kolečka, takže samozřejmě se ty nerovnosti víc ztratí. No. Vidíte, jak krásně balancuje. Pojďme si to vyzkoušet v praxi. Uvidíme, jak rychle pojedu tady na těch kostkách na hoverboardu, abych se cítil nějak jistě, a jak rychle pofrčím na Ninebotu. Jo, důležitý info. Teď tady máme ještě Segway Mini, který ale končí a v blízkých týdnech ho nahradí už definitivně Ninebot S, ale princip je stejný, ovládání je stejné, takže určitě se brzo můžete těšit na test na našem magazínu. Pojďme ale vyzkoušet hoverboard na těchto kostkách. Test hoverboardu. Jedu, frčím. A vidíte, že... Teď to bylo, myslím, krásně vidět, jestli jsem nebyl mimo záběr. Najednou, jak mě rozhodí jedna větší kostka, já se nakloním na stranu, dám trochu víc váhu na špičky a on mě vlastně ujede úplně někam do strany. Pojďme zkusit, jestli se tohle stane i u toho Segwaye, který ale samozřejmě upřímně je o něco dražší. To je prostě úplně, no, máme slabší baterku, jak nás pípá. Jo, ale tady můžu jít, když to tak jako přeženu, tak tady můžu jít po jedné noze, to tam by rozhodně po těch kostkách nešlo, jo. Tady jdu po jedné noze a ať se převrážím dopředu nebo dozadu, tak vlastně nikam mi to neodbočuje. Pořád držím směr, jedu rovně. Do strany můžu jít, až když udělám tohle. No a je tady ještě jeden prostor pro srovnání. Obě tyhle hračky, obě tyhle varianty mají možnost přeměnit se na zajímavý autíčko, zajímavý vozítko. Tady se dá dokoupit takzvaný go-kart na prakticky univerzální pro všechny hoverboardy, kde řídíte rukama, určitě ho najdete na e-shopu Hopsej.cz. Stojí to kolem 2000, tuším, 2500 a je to spousta zábavy. Tenhle ten se přemění v plnohodnotnou motokáru, protože máte plynový pedál, brzdový pedál, máte tam několik rychlostí a hlavně frčí to mnohem rychlejc. Určitě se taky podívejte do našeho e-shopu, brzo to tam vystavíme. Ale tohle srovnání si uděláme až někdy jindy. No a je tady čas na závěrečné shrnutí. Samozřejmě důležitým parametrem, když si budete rozhodovat, kterou z těchto hraček si pořídíte, je cena. Hoverboard pořídíte do 10 000 a Ninebot S vás vyjde přes 20. Ale to využití je úplně jiný. Hoverboard je víc hračka, předbarák, na který si užijete spoustu zábavy. Ninebot S už je spíš opravdu dopravní prostředek, který vás dostane tam, kam potřebujete. Jestli se těšíte na nějakou detailnější recenzi Ninebotu S, který přijde už brzo, tak nás určitě odebírejte, lajkujte tohle video a já se budu těšit na viděnou zase příště. Mějte se, ahoj!